Dneska jsem strašně hlína něco natáčet. Takže jsem si prostě sedla, vzala kryty a rozhodla se, že vám natočím moje kryty, abyste věděli, který jako mám. Ještě k tomu připočtěte jeden modrý kys. Jo, mý kamarádky, takže já ho když tak laskavě dej a jdeme na to. Mám telefon Samsung Galaxy Plus a na něj 1, 2, 3, 4, 5, 6 obalů a 6 krytů a 2 obaly. Ty 2 obaly vám rovnou takhle, jakože jenom takhle rychle. A jdeme na to. První kryt byl v jednu chvíli hrozně populární kryt z gumiček. Fakt to udrží a vypadá to i celkem dobře. Akorát foťák tam nejde nějak jako moc dobře vidět. Takže pokud máte přední kameru a máte gumičkový kryt, tak jako... Tady mám tenhle mimoní kryt, který používám asi nejčastěji. Líbí se mi a on dojel z e-shopu. To tam vystří. YouTube e-shopu. Na jednom e-shopu, který vám ukážu. Tam prostě hrozně moc, já si plánuji ještě tak 2 objednat, ale už nějaký ne takovýhle přehnaný, ale nějaký obyčejnější, takže pokračujeme. Ten kryt byl můj první, takže vypadá asi takhle. V té době mě ještě vůbec kryty nezajímaly. Já jsem se o ně potom začala zajímat, abych se prostě mohla ozdobit telefon, který kokos mi píše. Takže ono se dá takhle a takhle prostě přikrýt. A tady vlastně vidíte třeba čas, nebo kdo vám volá. To byl teda můj první kryt a je to vidět, protože už je tady takhle zničený. Teď kryt, na který jsem trošičku naštvaná, že jsem se ho takhle zničila, jenže já jsem měla 2 modrý kryty a to se mi nelíbilo, takže jsem se ho takhle nalakovala a nebudu ho vyhazovat. Proč? Takže už je tenhle. Poslední kryt a pak budou ještě 2 obaly. Moc vás to nezdá, ale s tady tím krytem se vždycky vyhraju úplně nejvíc, protože je průhledný a já tam vždycky dávám třeba taháky do školy, nebo poprosím holky, aby mi něco namalovali a já si takhle pak dám pod ten kryt a zmáčknu to. Všechno to vypadá hrozně dobře a ten se hrozně bál, že prostě to bude jenom nudný, průhledný kryt. Takže tenhle kryt je poslední. Obal, který moc nenosím, to mojí babi, ona má taková babička, jenom tak. A on je to takovej, takhle. Já ho nosím spíš, když prostě jenom někam narychlo jdu, abych to prostě měla aspoň v něčem, aby to prostě nefláklo s sebou, prostě jenom tak. Takže tady ten, teď úplně poslední, tenhle z Daily Wailu a ten jsem dostala, ten jsem se nekoupila, ten jsem dostala od taty a vlastně mý sestřenice. Takže takhle je hrozně roztomilý, akorát už jsem mu tady trošku začíná párat tohle, ale jinak je to úplně super. Takže ten jsem v jedné době se měla byla fakt úplně závislá. Tak když to je ze dnešního videa všechno, doufám, že se vám líbilo, takže lajkujte, sdílejte, komentujte, mluvte paníky, mějte se fanfárově a u další videa se nás opět budu těšit. Ahoj! Ne. Čedo.